normálně jsem skoro byl zabásnutý. Dneska je náš velký cestovní den, protože letíme kam? Na Maledivy. Ano, máme takhle společnou dovču, takže se mega těšíme a teďka nás jako čeká velmi náročný let, takže doufám, že to zvládneme. Bude to crazy prostě. Já budu mít reálně klid, až budeme na tom ostrově. Yes. Jako. Ježiši, zblázním se. Že jsme potom reálně na letiště. Ale je, jo. Jestli dneska jako odletíme, tak teda potěš, no. Obrazovka, všechno mé dečku jsme dostali. Je to tady. Ano, Emirates, hele, very good, letím poprvé tím. A máš, dívej, máš tady submarine joystick. Tak tohle nám neuvěříte, jo? Prostě nová je poklidní let do Dubaje, už jsme v Dubaji, všechno super, jako ten, jako letále to bylo skvělý. Jídlo skvělý, teď nás málem jako nepustili, podle mě bychom možná ani doletěli, no řekni to. Ty bys letěla, no, já bych neletěl. Reálně jsem skoro byl zabásnutý, já jsem myslel, že on byl asi. 10 let, od té doby, co jsem reálně někdy doma, mám naklíčen se prostě jakože fejkovej náboj ze zbraně. Mě ho oskenovali, baťok mě dali prostě při rengenu, že jo, prostě při extrají bokem. Pozvali si mě reálně do policie, na policejní stanici. My jsme si totiž říkali, my jsme totiž prošli ty výslechový jako místnosti, tak říkáme super, tak nás asi jako vezmou jenom někam. Pohoda. Ale pak jsme kolem policejní stanice šli. Kde asi, nevím, 3 lidi se nás ptali, co aha, to jako je. Půl hodiny jsme tam byli, ale mají o něm tady takové informace, že jestli tady poletí ještě jednou, tak podle mě neprojde. Jak rušil cestovali, hej. Přežili jako, jsme, nebo jak se to vezme? Protože mě bylo úplně špatně reálně, ale zároveň máme už x hodin cestování za sebou. Teďka teda jenom čekáme na hydroplány. Ale vůbec nám nevadí to, že čekáme zrovna teďka tady. Máme tady celý ten salonek, tady má je takhle i s výhledem na ty různý hydroplány, které lítají. Yes. A je to tady mega jako komfy prostě. Dostali jsme nejlepší šajík. Ale víte co, hlavně? Co to je toto? To je takový ručník úplně napuštěný, nevím, něčím vůňavým, úplně je to cute, jakoby, ale nevím, na co to je prostě. Tady u toho salonku máme i takovou terásku, jo. Ještě nejsme ani na místě a vypadá to tady úplně nejlíp. Jo, už teďka se o nás staré hezky. Tak my jsme dorazili, tohle je náš ostrov. Ano, máme all inclusive VIP, all inclusive. Vlastní, sami, jednakrát jedna. Ano. Na pískáka. Přesně. Já nechápu, že jsem tady. Že tady je to fakt úplně nereálný. Dostali jsme tady cute drinčí. Tady se vás fakt starají úplně se vším všude. Normálně dostaneme intro totální tady, jakože si sama projdou ostrov a potom nám představí vilu a všechno prostě. Ne, já prostě jsem nikdy nezažila takovouhle dovolenou. Hlavně my máme private pool, chápeš? A private moře. A ještě na co výhled, řekni. Máme výhled na západ slunce. Tak co to tady máme? Jdeme si udělat room tour. Máme jakoby takovou menší chatičku, no. Jo, tohle je vychytávka na boty. Želvosa. Jo, no. Tady, když vás nechcete, aby vás rušili, tak to takhle otočíte. Je to malý, jo, jenom vás varujem, jo, že... Jo, je to že, fakt jako pidi, jo. Jako extra tak, jo, to je všechno vlastně. Jako já jsem asi lepší koupelu neměla. Podívej se na tu krásnou vanu. To je, hej, já miluju si dávat vanu, takže my máme výhled na západ slunce. Jo. Takže ty si sedneš do té vany. Tak, tady máme nějaké uložené prostory, to oceňuji, protože konečně by tady... Tady nám kufr dali prostě přímo do skříně hnedka. Ano, ano. Jako se, tady si udělám make-up. Toilet. Hlavní věc, no. No však, tak to ukáž. Tohle je takový jako obýváčko, ložnice, jo? Nádhera. Minibar. Máme televizi, minibar. Minibar. Tohle všechno included, tohle všechno v ceně. Čajky tady všechno v ceně.
Všechno. Tady všechno v ceně, džusíky. Tady máme vínko červené, vínko bílé. Já nechápu ten servis tady. My jsme reálně, my jsme přišli a dostali jsme projížďku, normálně tour, tutoriál přes celý ostrov. Týpek nám zabukoval restauraci. Jako týpek je fakt frajer, jako úplně nám tady všechno. Vzal prostě si můj WhatsApp, že mám normálně napsat, když bude problém, jako prostě chábr. Nejlepší, jo. Bacha na ty plasty. My máme takovou velkou terasu. Kdyby vás jakoby nebavilo to krásný azurový moře, tak tady máte taky private to pool jako. Bazén, jo, tady máme lehátka. Já to nechápu prostě. Počkej, pojď za mnou, pojď za mnou. Tady můžeš vidět šárky, jo. Tak. Baby? Baby shark. V noci vlastně se nemáte potápět, že tady už jsou i větší žraloci. Nádhera. Náš skromný domeček na tento týden. Škoda, že to není na třeba 30 let. Já prostě nechápu, kde to jsem, protože Maledivy prostě vždycky byl můj jako největší sen. Zároveň i Dubaj a my jsme se v jednom roce prostě podívali, jak do Dubaje, tak prostě tady na Maledivy. A jako musím říct, že máme vybraný asi jako nejhezčí, ne hotel, ale prostě celkově místo, ten resort tady z těch Malediv. Čau. Říkám, jaký to je? Žralok mě kouše. Do prcky. Na dovolených největší must have prostě suchý šampony. Jako první den a já už bych nevěděla, co bez toho tady dělat. Crazy. Jdeme na večer, co dneska čeká. Dneska máme japonský večer, takže... Úplně nám to vyšlo dobře. Doufám, že nás čeká nějaký suší. Tohle je extrémní hostina. To jsem nečekala, že to bude takhle úžasný. To je extrém. Sushi, knedlíčky, krevety, matcha cheesecake nebo green tea cheesecake, matcha tiramisu. Další sushi, jeden drink, druhý drink. No už jsem vám chtěla tady natočit dobré ráno venku, jo, ale nám začalo pršet. Jako tak tohle jsem nečekala, jo. Prý je tady rainy season, no, takže jakoby asi máme smůlu, jestli nám tady bude teďka pršet každý den, tak to bude docela špatný. Mě tady furt hejtí. Jo, já miluju větráky prostě. A tady ještě takový, hej, neodcházej, jdem na snídani. Tady je takovej ten dobrý prostě, to není takový klasický větrák. Máme skromnější domeček, tak jsme si dali i skromnější snídani. Hej, to je první den, první snídaně prostě. Jakože my včera jsme skoro nic nesnědli, protože jsme z toho letadla byli takový trošku ještě zatáhlí. Ano, moje normálně šoty tady, což je super. A jdeš zkusit kaktus. Je to reálně lepší než drčí ovoce. Jo, jakože je to mega dobrý. Jemnější než marakuja, ale intenzivnější než drčí ovoce. Aha. Předpověď počasí podle kokosu tady je, tak to je nejlepší. Počkej, ale když prostě bude kokonat white, tak normálně bude sněžit. Když kokonat invisible, tak je fog, no, mlha, jasně. No a to poslední. Wow, máme tady Reinoka, normálně obřího úplně. Úplně tady chilluje, tyjo, konečně vidíme Reinoka, oni tady totiž moc jako nebyli, že? Dívej, ale on fakt jako úplně jen tak jako... Ano. Na tý hladině, reálně písek je na něj. Já bych si ho ani poprvé moc nevšimla, kdybych tady dělala jako... Já jsem si to řekl. Tereska si pořídila nový Globers. Já to normálně nenosím, ale nevím, tenhle mě zaujal úplně takový černový. Hlavně máš matching fit teď úplně. Teďka trošku, jo. Je krásný. Very good. No jasně, chilling. Tady jsou ty všude ty sítě a tady ten výhled, já to prostě úplně miluju. Chámr, tyjo, jak si tam sedí. No, tak už je tam zabraný, jakoby. Zde vidíte Bobina v jeho přirozeném prostředí. Podívej, co? Podívej se na ty to. Ty jsi si ani nevšiml. To je úplně taková ta kost, co dáváš těm africkým šnekům. Sepivá kost, úplně tak vypadá. Že jo, není to ono. Počkej, není to fakt ona. To je ona. To je mega sepie. Mohla bys to vzít africkým šnekům. Platila bych normálně pokutu. Jak se čvachtá? Že? Sus? Komu dáváš pusu? Komu dáváš pusu? No, někomu jinému. T-
Ta deska je úplně hotová z toho písku, protože jsi to reálně dělala scrap takhle. Tenhle scrap jsem si tady udělala, jo. A já jsem hotový z potápění samozřejmě. Tady jsou obří ryby. Hrozně moc čistá voda a jdu tady vidět ryby. No jak si to štráduje, princezna. Vypadáš nejlíp třeba. Učili jsme se šnorchlovací setup, tak ty to vyzkoušíme. Poprvý budu mít pout. Já už zvědavý. Jsem měla, hele, mě ale přijde, je to cool. Přijde mě to jako taky nepříjemný na nohu, ale Tereska říká, že plaveš o dost rychleji. Mám to teda udělat? Já se bojím hrozně. Mám to udělat? Já nevím, já se bojím. Dobrý, neutopil ses? No, tak dobrou chuť, vymyslel si saty. Plavou sardinky, všude. Úplně krásný. Jsi mezi nama teďka. A jich je strašně moc, tady je úplně hejno. Jo, oni mají hejno. Tady mazání, jo, 50 reálně, tak jsem se úplně spálila, výborný. Ale je to tady nádherný, takže je mi to asi jedno. Jakože fakt takovouhle pláž jsem snad nikdy nezažila. Jako krásný moře jsem zažila už několikrát, ale... prostě, jo, a tady lítají ráně ryby. Normálně sardinky. Rozhodli jsme se udělat tady TikTok trend, jo, se srdíčkem. Konečně jsme na dovči, tak musíme využít toho písku. Povedený. Doufám, že to vyjde úplně, když mám tu 0,5. Začínají nám tu mega hroty, hele, žralok přijel. Dva jsou tady. Tady ty západy slunce jsou úplně nádherný. Sice ještě nezapadlo to slunko, ale golden hours. Holky, tip for you, jo, když půjdete na nějakou dovolenou a prostě se budete fakt tam opalovat, tak já jsem našla tady od Dermacolu tohle tělové jako máslo s glittery. Není to vyloženě s třpitkama, ale jako dělám to úplně krásnou pleť, prostě po košku, je to fakt nádherný. A já teda většinou jako tady ty třpitivý věci moc nemusím, ale tohle, trošku mě děsila tady ta barva, jo, protože to vypadá, jak kdyby se si na sebe dávali make-up, ale ono to fakt nebarví, jo. Jinak začala jsem tady nosit tyhle mušličkový prostě náhrdelníky, vypadá to úplně nádherně. Jo, teďka mám i na sobě a chtěla bych si koupit nějaký další. Už jsem si tady koupila klobouk, takže tohle je další takový cíl, jo. Jo, jinak jsem už ve vacation módu, protože už mám šedivý vlasy. Jo, moje fialová je prostě úplně v prčicích, už se ani moc nemaluju a jsem nejvíc spálená, takže dobrý. Dneska je strašně vtipný, musím říct, opravdu. Ready to bazén. Tak jsme tady u bazénu, takového společného. Máme reálně zase privátní bazén, nikdo tam není prostě. Ano, a vybíráme z tady drinčíky. A tady úplně si můžete prostě zavolat tu obsluhu, to je úplně mega cool. Já vám to donesou prostě. To je vše.
Nevím, jestli to něco udělalo. Třeba někdo přijde. Jestli jsem to vypal, rozbil. Třeba někdo přijde. Je tady hezký, mám to tu rád, bazén je skvělý, drinky jsou úžasný, miluju život, děkujeme. Tady dneska máme mini výletík, jo? Ano, tady mini výletík. Ježiši. Takže to se těšíme. A zítra máme další výletík a to máme takovou úplně jako chill plavbu, prostě je tam západ slunce. Jo, máme další plavbu, která je při západu slunce, ano. Kde reálně se posadíte nahoru na vlastně střechu s polštářkama. Máme místo lehátka takovouhle postýlkou, je to very cute. Reálně usnu po dvou drincích. Ano, ano, já si taky myslím. Bobby chtěl objednat sushi. No, tak jsme si objednali sushi, no. Já jsem objednal sushi. No, tak jako... Hele, ale my jsme si dělali ty ceny a takhle, tohle už je totiž jakoby nadstandard od toho All Inclusive. A sorry, ale ten nejvyšší nám přišel jako nejvýhodnější. Jo, ale je to úžasný. Tady je prostě 20 kousků sashimi, jo, losos, a nigiri a jíte si u bazénu prostě. To je prostě super. Těšíš se? Ano. Když se mi líbilo, tak jsem nám koupil to loď tam vzadu. Jo, tam vzadu? To je naše. No, tohle je naše. Super. Tak já jsem koupil teďka. Výborný. A když tak pak, já jsem zavezou a tam máme... No jasně, jasně. Tady tam budeme mít to takové. A ještě celý ostrov koupíš, jo? Jo, to se mi líbí tam ten jeden vzadu, ten je tam, dobrý. Jo, tam už máš ubydlení, jo? No, tak tam ten... Jsme teďka na nějaké další fancy večeři, jo, protože se tady máte různé restaurace a už jsme měli včera úplně nejlepší a teďka máme takovou úplně s výhledem na moře a prostě ryby jsou tam. A jsou žrala si ne. Chci si objednat něco příchodové menu, jo. Vybíráme si i vínko, tyjo. Pán nějaký expert na víno. Ano. A zrovna my dva, jako se v tomhle vyznat, to je super, no. Asi růžový. Vůbec nejsou expert, ale řekli jsme si, že si dáme růžový. Jsme se tady sedli úplně na drinčík, úplně na pláži, krásný výhled. Ale hlavně máme tady výhled na kraba. Yes, teď tam je. A máme tady i dýmku, wow, 18+. On to vyhodil na kraji. No, už valí, už valí. Ještě je fakt zábava tady, má je pozorovat kraby prostě. Já jsem to takhle třeba nikdy neviděla. Jako. Dobrý docela. To je prvně mega krab. A to má docela rád. Čilí to, čilí to. Ten má docela rád tady tamhle. Agresivní raconí, tyjo. Jsme tam odehnali jednoho od nějakého vajíčka, je to v prčicích. Tak co to tady máme? Ježiši, nálem tady rád. Kdo má jen tak na pláži prostě šachy? Jdeme si na partičku, nebo? Já taky ne. Nehrajem šachy, ale jsou tady prostě obří šachy. Já nevím, jestli bych to bral takhle, za ten čepec. Je to mi voda. Kdo si myslíte, že vyhraje, napište dolů do komentářů teďka. Vážně hledáš šachy pravidla? Jo. Jak hrát šachy prvních 7 kroků? Jak se figurky pohybují, no? To by bylo dobrý zjistit. To by bylo asi ideální. Dneska... Chci fotku prostě. Je Rambo teďka, Tarzan. Vylezla na palmu kvůli fotce, takže doufám, že budou lajky na Instagramu, zasloužený. Ale to vypadá dobře už odsud. Třeba klobouk tady je must have, jo, a Pringles taky očividně. Každopádně dneska celý den jako tak šnorkujeme, až jsme z toho mysnuli, oběd. Takže tohle je oběd. Výborný, tady teď nemají snacky, my tady máme vyloženě jako jenom prostě breakfast, jo, potom máš lunch a pak dinner a to je všechno. Takže já jako... myslím, že naše dinner byly hodně dobrý. No právě, ty byly brutální. Takže fajn, že dneska si dáme menší dietku. Je to tak, no ale dneska je úplně nádherný moře, úplně krásný průzračný, to tady je furt, jo, ale tady kolem našeho prostě baráčku, kolem naší vilky. Půjdeme šnorchovat i semka, protože tady my tady... Tady máme korály. Yes, máme tady korály právě a my rovnou můžeme prostě z naší vilky semka a jako jít. A reálně dneska ráno jsme tady viděli i žraloky. Mají tady úžasný bottle of water. Ty brďo, Iron Man! A jako co uděláš, když zahučíš do vody prostě? No prostě zahučíš do vody. Jo, ty normálně vystřelíš znovu. Já bych byla ve vodě furt. Já bych do toho dal to jetski. Jo, na to jetski bychom chtěli, no. To vodní, jak se jmenuje, vodní skútr. Skútr, no. No to půjde možná zítra. Celý den jsme šnorchlovali. Jo, úplně jsme spalili, ale jakože brutálně. Já jsem se dělal na předpověď a dneska je jediný den, kde UV index 11. Jsme úplně jako fakt spálení, totálně. A mažem se fakt 50 furt, neustále. Dneska bude západ, co? Vidíte dobře, že? Jo, jo. My tady máme úplně takové dobré prostě nevím, ano, postýlky. Dostali jsme takový mini postýlečky. Je to úplně skvělý prostě a jako sice nám je vedro. A za náma
Krásný západ slunce. Krásně. Snad bude úplně oranžový nebe, doufejme. Snad jo. My jsme tady dostali i suše, takové úplně mělky. Cheese, tomato a tuna. A už máme prosecco, no, je to tady prostě krásné. Jsme tady normálně našli zasazený palmy, protože tady se prostě normálně pořádají i svatby, že jo? A tady se prostě strašně s ní vzalo, to je úplně cute, taková zahrádka. Vlastně. Ano, ano. Jako není to tady všechno, že se vzali, jo? Tady je třeba, že tady chtěli jenom vysadit palmu, ale jako je to úplně cute. Tady teďka procházíme ten celý ostrov a nějak jsme se úplně tady zamotali v takovém bludišti, protože tady jsou různé jako vily, jo? My jsme teda jako vodní vila, takže jsme na tom moři, ale tady za mnou prostě jsou normálně takový chýšky, vily, že máte vstup na pláž přímo a nejste prostě na tom moři. No a všechny cesty vedou k šachám samozřejmě. Já nevím, kde jsme, vůbec jsme se zjistili někde random. Reálně pustili do prezidentské vily tady, jako my jsme se random ocitli a říkáme, aha, to už je konec, tady už nemůžeme jít dál. A byli tady týpci nějací jako uklízeči. A oni nám řekli prostě, že se můžeme podívat. Takže tak to vám tady natočím, jako to je úžasný, to je fakt pro třeba 10 lidí tady. To si děláš srandu úplně. Oni tady mají kino. Oh, oni tady mají úplně na nějaký akce nebo něco, úplně stage tady mají, takže showtime, no jasně. Ty budou showtime na malé dva. Tady máš celý takový bazén krásný. To je úžasný. Wow. Mně se hrozně líbí, jak tady na každém jako rožku máte takovýhle úplně zajímavosti. Nevím, teďka tady máme takový šipky. Jo, to je jejich druhý hotel na Mauricius. Ano, ano, tam bych hrozně chtěla někdy taky. Jasný. A tady prostě vidíte vzdálenost, jo? Třeba Abu Dhabi, tam jsme byli, yes, wow! Ano, to je tady plán. Jo, jsou, no tak tam se podívám teďka. Já se bojím. Problém s tím, že musíš mít ten belém s tou rychlostí. Tak to budeš říct ty, protože to já teda nedám. Ty brdě, my pojedem. Pojď se, mám strach. Tady. Oni před nima tady zdrhají, dívej. Tady úplně mega zdrhají zas. Hábr. Tady mají jenom se takhle kopou tady. Takhle kopou. A ten se nějak nelíbe. Ten je trošku agresivní. Dobrý, už. Tady jsou další, ježiši, tady jich je hrozně moc. Naše další snídaně. Na snídaní a každodenní shot, jo? Ano, musí být, máme shotík tady. Máme iced tea, zjistili jsme, že tady je úplně výborný iced tea. Jo, úžasný. Prostě každým dnem se tady něco učíme v tom resortu. Takže dáme tady tyhle srandy. No, dáme. Co se jmenuje Crusted Apple, ale vypadá jako durian. Pojď do toho, no. Já vůbec ale nevím, jako, co mám jíst, jo, z toho. To je úplně sladké. Jo. To je hrozně sladké. A má to i takovou texturu. Něco mi to připomíná hrozně, ale jablíčko, ale nějaký gumový úplně. No, no to má být jabko, že jo? Hruška Apple. Spíš, hruška nějaká. Mango. Taky, no, je trochu. Je to mango. Trošku. Dala jsi si konečně tady kokosový Blue Hawaii. Klasický influencer, no jasně. Behind the scenes. Už nám tady za... Čína nám tady lít úplně mega. Tam není normálně vidět ostrov, který tady normálně jde vidět a tady už to začíná rozbouřovat se. No, to je jako mega bouřkovice, takže jdem zase dovnitř. Ale měli jsme tady mít každý den, takže jsme měli štěstí, že to přišlo až teď. No, ale nestihli jsme ti vyfotit post. Duha z toho se tady vytvořila. Krása. No jasně, fotíme zase klasicky. Já jsem tady vylezla na bazén. Jsou dvě. Wow!
klasicky balíme všechny věci na pláž, jo. A tohle je všechno, co perem. Prostě. Máme tam Nescafé, máme tam Lipton, máme tam vodu a máme tam koronu. Koronu normálně, Pipsona. Jo, mega hroty tady teďka máme. Hej Nori, našlo sardinky a ptáci. A tady chábr, už a tady chábr ještě. Dívej, jak hančí ty sardinky všichni. A ty ryby další. Jo, tady ty ryby, jak jedou. No tak na to, že dneska máme jako poslední den na naší dovolené, jo, tak prostě máme tady úplně šílený moře. To moře třeba začínalo až jako tady, ale ono jde až tady ke mně, prostě hrozně velký příliv. A já se tady sedím na krajíčku už nějakých rostlin, jo, no jako šílený úplně. Tady třeba je to celý jako rozvířený pískem, tady se vůbec nevidí, jako na to, jak je to čirý to moře vždycky, tak tady fakt jako nevidíte. My jsme teďka chvíli zase šnorchovali a fakt jsme šli úplně dozadu ke korálům, úplně nádherným. Úplně se mi nechce domů, fakt jako vůbec ne, protože tady sice si řeknete na Maledivách, co tady dělat, jako dva týdny, ale já bych tady ocenila dva týdny, jako jo, takže pak jsme každý den měli něco dělat. Jinak, my jsme plavali tady vzadu a normálně jsme tam viděli žraloka, ale bylo to úplně takový šílený, že já s toho mám vyloženě jako strach, strašnou fobii prostě a jako byl tam kolem nás, jo. Ty, kam už tady přišel za nama? Jak si tam vzal? On se moc sušenku, my žádnou nemáme tady. Ale dal by si od tebe, jako. Hrozně by si dal, on je úplně v klidu. To je mega v chill. Jak se kouká. Máme tu poslední den, už jsme se tady dobalili, no, jsme úplně set, protože bychom nejradši tady byli ještě týden. No, hele, vstali jsme dneska v kolik, prostě reálně, na vašeho času tak reálně ve 2 hodiny, ale vstali jsme tak jako v 5 tady pomalu a je to jako, cítím se zatím fresh, jsem úplně spálená, tyjo. Asi umřu. Taky, ale hlavně, že máme zbalené, to mě vždycky nejvíc stresuje a dobrý. Tak tenhle výhled mi bude fakt chybět.